Když byl Tyron v samovazbě, zbyl jsem s Rokem sám. Neměl jinou možnost, než mi věřit. Moment. No a tak jsem přesvědčil Roka pro tunel. Mohli jsme použít tunel nebo vůz s prádlem, jenže myšlenka na útěk pod špinavým spodním prádlem vězňů mi nedělala moc dobře. Hned v počátcích jsem si poradil i s vynášením hlíny. Až na tu hlavní hromádku jsme si vedli dost dobře. Neumdlévali jsme. V noci jsme pro stráže místo sebe nastražili figuríny. Zásni, Magore! Hlíny bylo víc, než jsem předpokládal. Zbavit se jí bylo pořád těžší.